Pro práci s vrtačkou je zakázáno deaktivovat bezpečnostní prvky. Jedná se tady o to plexisklo. Vrtačka vrtá pouze, když je plexisklo zavřené. Pro jakoukoliv manipulaci s materiálem nebo s vrtákem je potřeba ho otevřené. Zároveň je samozřejmě zakázáno ho deaktivovat nebo demontovat. Pro práci je nutno mít dostatečně utažený vrták, upnutý obrovek proti pootočení. Je zakázáno ho držet jenom v ruce. Všechno tady to si ukážeme v názorné ukázce. Pokud potřebujete měnit otáčky, tak to je potřeba se na mě osobně obrátit a je to na individuálním doškolení. Zatím to potřebovalo hrozně málo lidí, proto to nezařazujeme do běžného školení. Po práci po sobě uklízej, to znamená vezmi vysavač, povysávej všechny plochy kolem, uklid vrtáky. Dej pozor hlavně na kovové špony, které by mohly někoho poranit a taky můžou doletět docela daleko. A pokud se třeba zlomil vrták nebo něco podobného, tak vedle lékárničky máme formulář, do kterého to prosím zapiš, ať můžeme poškozený nebo chybějící materiál doplnit nebo dokoupit. Před vrtáním je potřeba si nastavit výšku stolu v závislosti na tloušťce obrobku. Začnu tím, že odaretuju stůl tady vlevo. Potom z druhé strany je páka, kterou si vlastně nastavím požadovanou výšku. Potom zase zpátky zaaretuju tak, ať se stůl opravdu nehýbe, ať třeba se nepohne při práci. Teďka si vyberu tloušťku vrtáku podle svého uvážení, vložím mezi čelisti a teďka stačí jedna ruka, aby se ty čelisti jemně dotáhly a chytly vrták. Ve chvíli, kdy už ho chytnu, tak je potřeba ho ještě pořádně dotáhnout. To znamená, chytnu tady tu vrchní část a kontroluju tu spodní. Dotáhnu to co nejvíce, ať se vrták v průběhu práce neuvolní. Potom vezmu obrobek, najdu to správné místo. Můžu využít tady těchto pojezdů, zejména ve chvíli, kdy mám v plánu vrtat spoustu stejných obrobků, tak je to pro mě výhodné, protože si najdu to místo jenom jednou, zaaretuju pojezdy a pak už mi vždycky stačí jenom přiložit na to původní místo další obrobek a mám díry vždycky na tom stejném místě. Další, co je potřeba, je nastavit hloubku vrtání. Nastavení hloubky obrobku provádíme následujícím způsobem. Mám upevněný vrták. Dotočím až na hranici obrobku. Teďka vidím, že se mi vlastně ještě vrták ani obrobku nedotýká. Tady na stupnici se vlastně nastavuje hloubka vrtání. Teď jsem už na nule, to znamená, že dále už vrtat nebudu. Povolím šroub a nastavuju, jak hluboko ještě chci vrtat. Dojedu na hranici obrobku a pár milimetrů za třeba 4 nastavím na stupnici, utáhnu a teďka vlastně zavrtám 4 mm do té destičky. Stejným způsobem se nastavuje i hloubka, pokud nechci obrobek provrtat, ale jenom zavrtat několik milimetrů dovnitř. Mám nastavenou hloubku vrtání, teďka vezmu obrobek, je potřeba ho tam řádně upnout, k tomu slouží tyto svěrky, vložím do té drážky. Mám upnutý obrobek. Ve chvíli, kdy je obrobek moc malý, který chcete vrtat a nejde upnout těmito svěrkami, není možno držet v ruce, pořád můžu použít tady tyto svěráky, do kterých ho můžu upnout. Teďka mám nastavené všechno potřebné pro vrtání. Abych mohla vrtat, musím zavřít plexisklo, vezmu si pracovní brýle, zaloguju na krabičce Fabmana, zapnu. Vypnutí počkám, než se vrták dotočí, otevřu a můžu dále manipulovat.